bagu. Máme krásný ráno, 6 hodin 10 minut. A my vyrážíme ještě rozmělat hroje pod řepky, který děláme tak v mezičase. Jelikož teď dost pršelo, tak se nedalo říct, tak jsme se zase rozdělili do toho do hnoju. Takže teď vyrážíme dneska jeden dřív, protože pak by chtěli kolem poledne asi sjíct, když se něco udělá a... ať to odsejpá. Paolo už je asi na poli. Za mnou už za chvilku pojede do New Holland, ten kus 65. S RMA 8 a Paula tam je s RMA 20 od ZDT. Blaha jako blázen byla. Pojede na kopec, tam nebude ani vidět. Ještě to včera za náma hned zahorával 8.8 fend. Takže ať to zbytečně neschle, tak ať hned byl zapraven. No a budou chtít, jaký byl zase dřepku, takže... A jak už máme, jsme koupili novou, nebo koupili jsme jednu ještě znovu, tu samou zečku, co jsme měli, tu solitárku, což je 106 metrů, akorát přípravu jsme koupili. Starší, tak uvidíme, jak to bude chodit. Teď na tom poli jsem začal lisovat první, když jsem lisoval prvně, je to hezký. Nebo na drona, mám tady drona. Mlha, plha se hlásí. No. Tady vše ještě zamlženo krásně. Co víc si přát. Jinak mám tam ještě nějaké otázky z Instagramu, tak si pak na to odpovíme. Nějaký dotazy. Abyste řekli, že na vás kašlu, přitom to není pravda. Nějaký dotazy tam jsou normální, některý tam jsou takový, jo, takový, že ale to bych pro vás neudělal. Epi za mě mlhá na okna, kurní. Jinak zdraví Koubiče, to je velký fendista teď. A z Horšprotu, který nemůže zprovoznit, takže bude bez taky zjít starým ještě. Takže čau Koubič, ahoj. Jinak Aleše, ahoj Alešu. Ten letos vyhrál soutěž zapadávání, takže fajn. Kurník. A nic nevidím v těch zrcátkách. Kurník. Když to víte, kde utřít. Jo, tohle vypadá pěkně, to by bylo na drona. Vytáhnem drona. Dá si z drona. Drona, ty vole, tady udělal odvar! Oh. Bože můj! Kdo mu to tady řekl, takhle udělal prvě. Víš, já ten hnus z toho nemůžu vůbec dostat, on je nějaký hutnej tenhle hnus. Z toho dobejvá násilí. Nechrápej tam! Ty vole, kde jste? Ty vole, už jsem tady, s východem sluníčka přijíždím. Petr si ještě asi dává snídaní. Jsem se dává papání do bubíka. No. Do bubíka. Chci vidět výkony, jo, dneska. Aulo. To určitě ne. O, tak to dneska nebude produktivní den. On je pátek. Tak to ono to asi tak hrozný nebude dneska.
kurně, furt se mi tam mlhá na to. Musí to, kurdy. Krásný východ sluníčka, nádherný východ sluníčka. Co víc si přát? Jinak nevím, jestli to zbůhu na odvozu, protože to zatím tak vlastně nevypadá jako. Grand tam nejsou vůbec přehozený nástavby. Takže nevím, jestli bude to dosahovat na odvozu. Třeba jo, ale kdo ví, že jo. To se uvidí. To maximálně asi budu u stolu. Uhnu ještě ve skladu nebo na vysovat balíky, asi to tak vypadá. Asi jo, ale tak nevadí, každý rok nemůže být stejný. To by vás pak nebavilo a mě taky ne. Musím tam dát trošku taky nějaký pořádný hru. Tenhle co nemůže ani vyndat. Kterým se stavím na zadním kolikrát. Protože to prostě jinak nejde. Vypadá, že budete mít fadlouky až do konce roku, když furt pravidelně. Mám toho nějak moc? Ty vole, ale dneska smrdíš, ty vole. No. Tak si tam máš koupit voňavku. Ani ta voňavka to nepřebije. Takhle stalo včera, máš nějaký divný hlas? No jo, ale přitom degustuješ. Pavlo, neboj, tohle ještě nesmrdí tak hrozně, znám horší. Ano, to trošku smrdí, no tak co. Má koupit voňavku a nebude mu to smrdět tam. A jestli si náhodou nečecháš pod nos, Pavlo, to by možná mohlo taky tak být. Až pod nos a pak to svádíš na mě. No jo, to by učevalo. Bez tak, kdybych se nedivil. Jeď, Pavlo, jeď. Masti. Ještě si tam román. Můžeš mi říct, kdy ty čteš. Protože se něco podívám, co mi nechce fungovat. Aj. Tak to pak jo, Pavlo, jo. Protože je to kaše. Ty vole, to nemůžeš pomlouvat takhle ty traktory, to nejde. To se nedělá. Ne, já nejdu ven, chci se s tobou vyfotit, ale nejdu ven. No. A Petře, kde seš? První v práci a poslední na poli. Ty vole, fanatika, už mě sereš, ty vole, hned od rána. A to je teprve půl sedmí. Možná to je horší. A však ještě hodně zbývá času. A neber to tak vážně. Tvář zase na hlavě tu blbost. Já by te. Co, zase si povídám sám pro sebe?
si povídám s kamarádama. Ať si můžou jet, ať si jedou. Vypijeme nějaké ty otázky. A máme nějaký hladík, budu muset snídaně, bude muset být. Když mě nesnídám, tak si musím snídat z práce. Tam byly jakože dost takový, říkám, ne, na ty odpovídat se mi moc nechce. A některý tam byly docela v pohodě. Jeď. Se na to podívám. O, ty mají první otázku, kolik stojí GCB. Stál nějaký 2 miliony asi. Musí jiný stavit, asi jo. Nevím, že se aktuálně nacházejí Lexion od Barabáša a co ty robíš na Slovensku. Hele, nevím, ale zkusí napsat na Facebook stránku, oni ti určitě napíšou. A já jsem na Slovensku cestál před měsícem. Budeš mi někdy přidělený nový traktor? Pochybuju. Kde se s tebou můžu potkat? To já nevím. Všude možně. Byl jsi někdy na výpomoci v družstvě Agro z Dědice? Ne. Koliko to už robíš, tuto prácu? 5 let dohromady. Jaký je podle tebe nejlepší traktor? Nedovedu říct, každý má asi nějaký plusy a minusy. Jak se vede, máš holku, oblíbený stroj na farmě? Jak se vede, no pracovně holku mám. Oblíbený stroj na farmě? A nevím, asi holá na tohleto, s čím jezdím asi. Na čem jsi začínal? Na 71, asi na Zetoru. Jak se máš, Mladé? Dobře, co ty? Jaký mají tvůj spolupravící vedení a názor na to, že natáčí fanlogy? Mají z toho srandu, nic víc. Prosím tě, pozdrav mě, vyjdu, prosím, rád tě sledu. Tobě. Tak pupy kambry, zdár. Máš holku jasný, jakou máš školu zemědělku,
Ty dlouho jsi v podniku a znáš, to máš 32 HD. Ty dlouho jsi v podniku. Už 4 roky a jasně, že znám, že se známe hodně dlouho, hodně dlouho. Čemu se používá řepková slama? Ke slaní, na odchodně. Ho používám kolik tě, 23, kdy bude video s Manitouem, nevím, netuším. Městný traktor kombajn. Nevím, asi nějaký. Něco od těch většího, něco z těch větších řad třeba. Jak jsi se dostal k YouTube, neboli jak tě napadla tača na YouTube? No, jelikož jsme začali natáčet s kámošem hry, tak mě pak napadlo, proč neskusit natáčet z reálu. Kde se dej koupit tečka s potiskem pro zemědělce? Na www.farmfan.cz. Chtěl bych se mít manipulátor, jasný, proč ne? Budeš dělat někdy se s fanoušku? To nevím, pochybu, že by byl zájem. Dá se vydělat i přes Instagram. Asi určitě dá, ale o tom ještě nevím. Kouko, že je to GCB 100 km. Tady se to asi nepočítá na kilometr, ale na motohodině. Co pijí za pivo? Plzeň. A jak já toho piju, já těch piv piju dost. Kouko zarábáš, lebo u nás na Slovensku plnost parou to není výhra. To ti nemůžu říct, ale jako ani to žádná výhra. Bude video s Krystalem, jasný, něco třeba bude. Máš nějaký plány do budoucna s Farlogy? Jo, mám. Mám jich dost. Přijdeš někdy na Slovensko točit, jezdím na Slovensko točit každý rok. Jak dlouho stráháš videa? To nevím, jak to myslíš, jestli jako jak dlouho, jako kolik let, nebo jako jak dlouho trvá jedno video. To nevím, jak to myslíš. Ale tak já už dlouho stříhám videa, hodně kolik, už to bude 10 let, co prostě dělám videa. Ale Farlog je některý během chvilky hotový, některým se stříhá více, takže to je jak kdy to je, no. Ale tam se ptali, jestli budu na Slovensku, či tak pokud sledoval z Instagram, nebo jestli jsi novej, tak ano, každý rok minimálně jednu nebo dvakrát jezdí na Slovensko točit. Jsou už vydaný dva Farlogy ze Slovenska, to Volvo, to přejedování hnoje a pak s tou 8360 s John Deerem, co jsem jezdil ty řezačky a tu senáš. Takže ano, jezdí na Slovensku točit. Tak. Tady přejezdíme, naložíme Paulu. Paula, to je hvězda. Jsme včera končili někde kolem 5, protože ještě toho měl dost nahnojený na orání. Jenže jsme zjistili, že bylo ještě špatný ložisko na odmetačích, nebo na odmetacích těch na rozmetadle. Takže jsme ještě dělali ložisko. Tak to aspoň je hotový. Tak uvidíme. Co vás překvapí dále? Co nás překvapí dále? Hod nějak zlobí. Nic tam je, ale nevím, jestli co. No, už tady to hodně zase to tady nebude asi. Ale ještě jako tady to je dost, ale... To stihneme rozmetat. My dneska máme rozmetat těch 9, max 10, ani ne. Sam jen stihl dopoledne zavorat a my chtěli teda odpoledne, jak jsem říkal, už 1000. Tak. Jinak tam bylo, jestli plánu nějaký, no, nějak něco novýho s fanoukama, tak určitě jo. Pokud to vyjde, tak už o víkendu by něco mohlo být. Nebo ne jako vydaný, ale natočený. Tady by už něco mohlo být, takže se uvidí. Jestli ano nebo ne, ale to se uvidí, jestli budu v práci nebo ne. Když ne, tak by se to mohlo být. Takže uvidíme. Furt zkoušet nový věci, no. Doufám, jestli někam letos ještě dostanu na Žně. Chtěl bych na Moravu do Rostěnic.
kdy to video vyjde, pokud by vyšlo až někde na konci srpna, jak se nedivte, že mluvím o tom, že bych chtěl ještě někam na žně, jakož to natáčení někde kolem 7. srpna, takže proto. Tak abyste se nedivili, že mluvím o žních, když už třeba bylo hotový dávno. Tak aby jsme měli nějak jasno. Hodně blbě se říká, jestli bych chtěl nový disponu nebo nový manipulátor, jako nový je vždycky jako lepší, že jo, než nějaký už je tady, takže vždycky to je lepší, když už je jako nějaký nový. To samý na kloubách, na všechno, takže jako jo, proč ne, že jo. Tak, jdem pokračovat v otázkách. Kde bereš Erky na úpravu videí, i teď v největší sezóně? Já když slezu z kombajnu, žádnou nemám. Hele, sám nevím, kolikrát taky přijdeš domů, spadneš na hubu a... Ale prostě musíš furt tvořit, musíš furt nějak makat. Aspoň každý kus třeba den něco. Ale prostě, když to máš rád, tak tomu ten čas dáš. Nemáte náhodou pole u Smrčné? Ne, mi ne, ale Novák tam myslím, že má. Kdy bude nový fánok, jako každou neděli. Kolik máš strojů ty, jako, teď nevím, jestli myslíš přidělený, nebo jestli doma. Doma mám 3 Zetory. Traktor, GCV, Fast Track. No a co? Kde si kupuje tě záclonky? Na kamionák.cz. Děláš video, jak nahrnuješ oblí, nebo farm vlog. Aha. Tak jasně, to tam bude určitě. Pěstujete mák, ak ano, tak kolik hektarů? Něco kolem 45 hektarů máme maku. Ako jste namontovali ten klakson, vzduch k němu a jako to trubí? No tak jako to trubí už jsi slyšel. Je to normálně přidělaný, je tam pásovina, který je to přidělaný. A pásovina je na těch objímkách, co máš na trubky. Hanice je vyvedena přes tu trubku dolů, nad převodovkou až tady dozadu, kde mám kompresor, který jsem si koupil se 6-litrovou nádobkou, tlačí to kolem 8, fouká. Je to automaticky, takže si to vždycky pak, když klesne tlak, tak si to dofouká. Od kolika let můžeš řídit traktor? Od 17 let. Budeš mít náramky svoje. Když najdu nějakou dobrou firmu, kde by to šlo, tak určitě bych mohl. Jaký traktor bys si doporučil? Kurník. Jaký traktor bys si doporučil na 10 hektarů? Převážně louky, asi Zetor. No, tak víš co, ono. Na tolik hektarů si asi nevíláš na John Deere nebo na Fenda. Na Case. No tak asi jako, šlo by asi něco sehnat, no. Jaký tak to by si chtěl hrozně moc řídit? Nevím, asi pásák, asi vyzkoušet. Jaké máte Zetory? Od 50 až po 120. Kde si děláš školu? Ve Setý nad Sázavou. Natočíš Farlox, má 32 HD. Výbuch. My jsme docela daleko od sebe, jak se uvidí. Kdy budeš zase jezdit se Zetorem? To nevím. Až budu, tak budu. Na čo je ten display v pravou hornom rohu? Čo máš v manipulátore? Ten asi, si myslíš tenhle ten, tak tam mi ukazuje vlastně zatížení ramena, že když to stoupne na tu žlutou až červenou, tak třeba když vysouvá, tak se mi to zastaví, abych se nepřevážil. Třeba. Proč někdy změnit povolání poprvé na jaké? Asi ne. Zatím asi ne. Jak dlouho jezdíš? 5 let. Kdy bude video se Špiňarem? To je se mnou každý video. Kdy video s Fendem 716? Až vyjde, tak vyjde. Bude video z kombajnu? Možná. Chtěli bys si přejít z traktoru třeba na kombajn nebo ropu, jinak super videa. Díky moc, Tome. Jasně, proč ne, zkouška by to byla dobrá. Kolik má GCB z dvěch? 4,1 tuny. Jaký je tvůj oblíbený John Deere? No, mně se líbí vesměs všechny, ty novější. I ty starší. U nás jezdili kombajny, co jako? Máte nějaký platové třídy podle toho, jak umíte dělat, nebo jak, když nastoupí 18 letý kluk na stejnou práci?
Tak to máš podle toho, co děláš. Kolik máš na jedných kilometrů na GCV? Že říkám, po druhý, GCV se nepočítají kilometr, ale motohodiny, že momentálně tam mám 2922 motohodin. Baví tě to jasně? Jak dlouho máte manitu? Hele, ten tady bude nějakých 15 let, si myslím. Jaké to být ten, co dělá s teleskopem? Normální. Čo máš za počítač a jaký stříhací program? Hele, já mám skládaný kompo. Stál mě 45 asi. A používám Adobe Premiere. Když zajdeme na pivo, mě zajímá. Jasný, Davide, neboj se, brzo. V jakém podniku pracuješ a v jakém kraji? Zde je okroulička, Vysočina kraj. Čau, v kolik letech jsem se rozhodl dělat tuhle práci? Jsi prakticky odmala. Tu je jistý traktor, nevím. Jaká je maximální rychlost tvého džizba? 35 to jezdí. Máš ani maturitu? Ne. Jak dlouho děláš? Jak dlouho v tvojí práci děláš? 4 roky. Odkud máš montérky? No, ty od Juniora mám ze Slovenska, z toho, ze servisu. Jak je tam u Dolního Kubína, kurně, já jsem už vzpomenul. No, tefu. Jinak úžasné fotky, díky. Co bys si chtěl zakládat, že bys si mohl vybrat? Co je co od Jeepa nebo od Volvo? Co máš za manipulátor? GCV 540 na 70 Agri Plus. Ahoj, by mě zajímalo, co je za ta záclona. Ta clona, jak máš na horním skle. To je dost dobrý. Tady je originál, hele. To je originál, to jsem nepřidělával já. Kdy máte družstvo, jak jste tam měli? Měli rok ten 10 řádek. Tady byli u nás a fakt rovno helno. Kdy máte družstvo? Okres Havličku Brod. Od kdy máš GCV, jaká je staré? Hele, mám ho od roku 2017 a je to modelový rok 2016. Plánuješ nějakou dovču? Anebo přes ně není moc času? Hele, přes ně spíš čas není. Plánuješ nějaký merch? Jo, ale furt se k tomu nějak nemůžeme ještě nějak dopídit. Na jakou zemědělskou školu jsi chodil? Do Svědny a Cazavu. Jaký traktor kombajn bys si vybral, kevě si můžeš vybrat, jaký chceš, ale nevím. Tak musíme ho naložit.